Perfektní máč. Ahoj. Čau, čau. Nikdy nekončící sázkařské souboje vám přeje Tipsport. Vyhráli jsme, máme 3 body, co jsme chtěli před zápasem, a i když jsme vyhráli 1-0, tak si myslím, že to byl urputný zápas, ale chtěli jsme to víc a máme 3 body a jdeme dál. Dneska to bylo hlavně ubojovaný, no, jako na 1 gól a superově dozadu jsme makali a se cení takovýhle body. Čekalo se na chybu, kdo ji vyrobí, a díky bohu, že Urby dal góla a že nás podržel Janko, a vyhráli jsme týmovým výkonem 1-0 a za důležitý 3 body. Je to nepříjemný, že víte, že jste s nima hráli dvakrát jste prohráli, ještě jsou pod náma, ten bodový rozdíl tam není takovej a teď zase můžeme od nich odskočit. Konečně jsme porazili, sice na 1 gól, ale o to víc to, se to cení, no, takovýhle body a snad je pak ještě uděláme ještě jedno. Dneska jsme si říkali, to jsme si říkali před Plzní, Plzní jsme taky dvakrát prohráli, pak jsme je tady prolomili. Ale dneska jsme si říkali taky, no, že ty Vary jsme dvakrát neporazili, takže prostě zkusíme to prolomit a prolomili jsme to a jdeme dál. Tady jsme rádi, že od toho nového roku jsme navázali na to, co jsme chtěli, a tím, jak jsme byli dole, furt jsme si říkali, že potřebujeme vlastně tu sérii, která tady nebyla dlouho, jako nebyla tady už několik let, a teď vlastně jsme bodovali v každém zápase od nového roku a musíme furt pokračovat v té práci, která nás tomu vede, a nepolevit od toho, a ty body budou chodit a budeme rádi, když se budeme posouvat v tabulce nahoru. Dokud se relativně daří ty body sbírat, tak musíme vydržet co nejdýl, aby to vydrželo. Teď je taková důležitá část té sezóny, kde se to láme. Jsme rádi, že ji držíme, a věřím, že půjdeme dál a že se dostaneme prostě vejš, co nejvíc to půjde. A pak je tady taky Urby, ten 2metrový chlapík, který tam dneska dělal pěkný kvapík. Jako já myslím, že Urby dneska nejlepší. Čili tam se vyšší.